Ano, první úvazek, Karolinka Janáčová, číslo 2. Úvazek všechno v pořádku, kromě helmy, no nevadí, jdu dolů. Moment. Povoluj zápěstí pravé ruky, pomaličku. No a teď? Povoluj, stále. Já už nemám kam dát nohy. Tak, ještě. Dobře. A co teď? Stále povoluj. Ale já už se nemůžu zapřít nohama. Teď si sedni jakoby do židle, opatrně. Ty už se nepraštíš. Sedni si do židle, držím tě. Ale já se točím. Nevadí, držím tě. Stále povoluj zápěstí. Výborně, výborně, opatrně. No. Neumřela Karolinka. Výborně. Držím tě. Držím. Povoluj. Tak. Počkej. Nevíš? Naproti tobě teda. Já vidím, počkej.